Pogáčova rychlovka. Rychlovka. Na frekvenci 1. 10 měsíců se děcka dřeli, opisovali a podváděli. Na záchodech tajně kouřili, aby si letní prázdniny zasloužili. A teď je tu konec školního roku, zas můžou 2 měsíce čumět do TikToku. Učitelé též bujaře slaví, že se těch parchantů aspoň na chvíli zbaví. Hurá, jsou tu prázdniny, všechny děcka už se těší zase. Až pojedou k babičce a tam se přežerou jako prase. Pak pojedou na tábor anebo na brigádu prachy vydělat. Nebude to moc, ale furt lepší než učitelský plat. I sám ministr si volno vzal, na všechny funkce rezignoval. Veme si teď pár měsíců off, kam pojede asi na Mírov. Anička do kempu k vodě jela, s cizím vodákem otěhotněla. Ochranu měl prošlou a ne novou, ale pořád lepší love story než soukup s Hanichovou. Oh, hurá, jsou tu prázdniny, všechny děcka už se těší zase. Až pojedou k babičce a tam se přežerou jako prase. Pak pojedou na tábor nebo na brigádu prachy vydělat. Nebude to moc, ale aspoň na litr nafty by to mohlo dát.